Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude opět vlog. A tohle vlastně bude vlog z podzemních prázdnin. Dneska je teda pátek a to znamená, že dneska po škole začínají podzemní prázdniny. My máme teda volno celý týden, protože nám dali čtvrtek a pátek ředitelský volno, takže mám celý týden volno, což je dobře, protože to jsem přesně potřebovala. Už v té škole mám docela dost. No a co se bude dít, takže já jdu teda do školy za chvíle. Za půl hoďky mi jede autobus. Školu mám do jedný. Po škole mě vzhledne rychle mamka. Rychle peru do domu, převlíknu se, vezmu se kofry. A ve dvě mi jede autobus do Prahy. V Praze na nádraží na mě bude čekat Francisco. Ten přijel do Prahy včera pozdě večer. Takže ten je v Praze vlastně od včera. Půjdeme se najíst a vlastně zítra jedeme do Švýcarska. Takže vlastně celý týden budeme ve Švýcarsku. Takže nastupnu sebou. Takže ahoj všichni, vidíte opět u tohohle vlogu. Den jsem se vám asi neozvala, každopádně dneska už je sobota, já jsem teď v Praze, tady u Frančeho. A za hodinu teda odjíždíme do Švýcarska. Jinak včera jsem neměla už vlastně ani náladu točit, protože v jedno jsem teda jela ze školy. Jela jsem se rychle pro věci domů a ve dvě měl autobus do Prahy. Ve tři jsem měla být v Praze. Víte, v kolik jsem dojela do Prahy? V pět. Ano, ten autobus měl 2 hodiny spoždění, jakože byla někde zavřená dálnice, takže jsme stále v koloně, takže jsem měla fakt radost. Takže pak vlastně jsme se jeli najíst a tak teď je teda 11 hodin přesně a za hodinu teda vyrážíme. S Francesco? Co nám řekneš do vlogu? Já nevím. Budeš řídit dneska dlouhou cestu. No, opět. Budu řídit dneska, přesně tak. Bude tam, nevím, jsem z toho řekl, už, ale bude tam v půl. Teda v náletu jednou z Prahy. Dneska je sobota, takže snad to nebude nějak rozumět na slavnici. Yes. No, takže měli bychom dojet do Švýcarska tak v 10. Jak tak. Takže právě se nacházíme v Lindau, v Rakousku a zbývají nám asi 2 hodiny ještě do Lucernu. Takže dneska už je teda neděle. My jsme včera dojeli sem do Švýcarska domů nebo do Bainville v 10 večer asi cca. Pak jsme teda byli asi ještě do jedné v restauraci a pak jsme teda šli spát. Teď je 10:30 a jsme v restauraci tady na snídani. A ještě nevím, jaký plány budeme mít na dnešek, takže to ještě zjistím. Takže přesně před měsícem, a no vlastně včera přesně před měsícem, měla Vaneska 14. narozeniny, co si včera dostala. No a zase jste teď viděli ten rozbitý mobil a na můj 14. narozeniny mi dal včera papír nový. Jakože táťka? Táťka mi dal nový mobil, iPhone 11 Pro. Já jsem strašně šťastná, že jsem to dostala, a protože můj mobil to je prostě horor. Jako. A co jsi dostala ode mě? Od tebe jsem dostala Calvin Klein Sport, poprosím tě na to. Prostě braletku. No a to jsou taky strašně líbí. Já jsem od Vanesky dostala sportovní podprsenku od Champion. Šatli. Míne šatli. Když Vanessa tady všechno musí to instalovat. Vanessa bearbeituje iPhone 11 Pro. Kde mi ty jest na švýcer dič? Jo? Ok. Was máš? Ich warte bis alles sich tut.
Máme tady spaghetti mit pesto. Čevali? Pesto, filte. Počkej. Co to jde? To je mento. Takže my právě teď jdeme z restaurace. A kam jdeme, Vani? My teď jdeme do ulice, jako domičko, a tam se trošku procházíme. Projdeme? Projdeme. Mhm. A jdeme dvoma autama a já jdu tady s Vani venčurem. A Franče jel jeho autem, takže tak. Dám, jde. Ma. Willkommen in Luzern. In meiner Heimat. Ja. Liebe Freunde, tohle není MHD, to bude cesta 123. Takže, dobré ráno, dneska je zase další den. Je přes 11 a my teda za chvíli vyrážíme do Einkaufcentra, do Mall of Switzerland, který je vlastně úplně nově postavený, takže jsme tam já, ani Franča, ani Vani ještě nebyli. A jo, jdeme nakupovat a vlastně na večer máme plány takový, že jdeme vlastně na večeři do takový skvělý restaurace, takže musím si koupit podpatky, protože jsem všechny své nechala doma, tak doufám, že nějaký seženu. Takže vítáme vás v Mall of Switzerland. Právě jsme zaparkovali. A jdeme nakupovat, že? Třeba bychom udělali fotku. Já jsem Dobře. Tak nějak jako večer. A my jsme nakoupili, já jsem si koupila tady ty šaty rychle, abych měla něco na večeři, protože jdeme vlastně na večeři. Španělský restaurace. Jo, jmenuje se Bolero. Bolero, takže tam jdeme, no. Tady Franči, který jsem teď neviděla. Tak lidi, já jsem dostal jakoby dárek narozeninám, který už jsem teda měl. A od dědy šampaňo, šampaňské a šampaňský. Šampus, smutný. Jak to řekl, že má slovo, který má to šlo. A, no, chci to otevřit, protože vím, to bude asi nahlas, tak to uděláme takhle přímo ven. A doufám. Trošku jak to schováněš? To má. Oh shit. Ty to bytlo úplně až tam někam. Dobře. Baro, na zdraví. Hrozně to pění. Okot. Ty jsi jak policejní auto? Takže, dneska je teda úterý. Každopádně právě máme
přesně 12 a 5 minut. Čekáme na Frančo, který pro nás za chvíli přijede. Jsme tady ještě k Mozen, on byl v restauraci. A koukám, jestli jede. Ne, není to jeho auto. Takže on byl teda ještě v restauraci pomoct tátovi. Teď ráno my jsme se zatím oblíkli a tak. A jedeme teda dneska do Bázlu. A tak. Jinak z té restaurace jsme vlastně včera přišli asi v 11 večer do Mozen zpátky domů. No a už jsme šli pomalu jakoby spinkat, no, takže to už pak nebylo nic se natáčet. Co jsi nám právě teď udělal? No udělal nám latte, prostě. Tamhle pan Francesco. Willkommen in Basel. Herzlich willkommen. Herzlich willkommen. Du hast das. Herzlich willkommen in Basel. Hast du? Ich habe gut gemacht. Kupuješ ty čárek už, jo? Čistý dítě to na bok. Českou čokoládu. Mega dobrá. Mega dobrá. We are in vánoční obchod. A já mám úplně vánoční mood, ale jako totálně. Když má jeden epilepsy. Já miluji prostě chlupatěné a tady mají prostě tohleto. To je úplně skvělý. Se budu nakupovat, tak si tady budu zařizovat byt. Tahle strana stojí 10 franků. Dobré ráno, nebo ráno, už je půl jedný, ale chápete, právě jsme ještě tady doma v Mozen a za chvíli se jdeme tady najíst do restaurace a dneska jedeme do Curychu, takže dneska si uděláme výlet do Curychu a tak. Dneska je opět hnusně, takže teďka. Tak vás vítám v Curychu. Máme Starbucks latte. Mám tady tyhle ty kalhoty, které jsou mega dobré. A tady jsou tvrdé. Kdybych taky koupil, kdybych měl peníze. Ne, tak ahoj, ty si asi vezmu. Ten svetr je mega dobrý, ale nemám tolik peněz už. To mi franče. Ty poradce. To sakra kravina.
Ale ona to strašně dobře tiská. To je jak, kdyby to bylo vytisky, to je hustý. Jsme v restauraci. Francesco nám udělal cappuccino. Co právě děláš? No. No. Jsme dělali, na která jsem měla dělat cappuccino pro nás všechny a tady musím klidit bar a dáme si šťastný rozeru. No, to jsme mohli. Máme spoustu zmrzlin, no spoustu. Pár tu máme, takže si něco můžu vzít. Vezmu. Franci, nemluvíme bez prostě. Vyplachnou pusinku. Oni zašedivěli, že si jede vyplat ještě. A takhle to dopadlo. No tak můžeš to stofářku by nověli. No to, takže this is moje pěkné čisté boty a this is... To je strašný, jo. A jen tak by the way, je 6 ráno, jo, my za chvíli, no vlastně ani ne 6, a my za chvíli vyrážíme, takže do Innsbrucku. Tak my jsme na benzínce, jsme vyjeli do Innsbrucku, ještě jsme teda ve Švýcarsku, jak jsem se tady koupil takový slzený croissant, který už těším až s ním, protože mám hrozný hlad. A vzala jsem si tady tohleto latte, mělo by to být zero sugar, takže doufám, že jo. A tohle vodu to si koupil i Česko, tam je mega moc dobrý. A jsme tady někde uprostřed Švýcarska. I'm so fucking ugly, bitch. Tak v Innsbrucku a jsme tady jenom na 2 hodiny a jdeme domů a nechci tady nechat Frančeho a nechci nikam vůbec tuhle prdělínu do Prahy. A se pánu jdeme pak spát do Prahy. A... No tak u nás bude taky přespát. Na štěstí ještě. A... Takže, vítáme vás back in Prague. My jsme přijeli včera asi v 7 večer, pokud jsem nic nenatáčela, točili jsme stream vlastně, takže jestli jste byli na tom streamu, tak dejte like. No a teď je, bude 11 a jdu vaní tady udělat vlasy, už se tady nahřívám, no vlastně nenahřívám, aha sakra. No já jsem si už vlasy udělala, udělám ti obočí a pojedeme do palátka asi. A pak vlastně odpoledne jedu domů. Lider. Aspoň mě přespala. To bylo vždycky. My jsme tak ve Starbucksu. Tady jdou prdělína. A koupili jsme si takovýhle ty černý cups. Jsou mega hezký. Stojí to 99 korun a máme v tom coffee, cappuccino, je to mega dobrý a fotíme se, takže pokud jste ještě neviděli ty fotky, tak jsou na Instagramu právě teď. Takže lidi, my jsme teď na západě. V Holešovicích, ano. A za pár minut, počkejte, za 15 minut, pane. Za 15 minut. Odjíždí jej bus. Lider. Prostě to jako mrzí. Ale děkuji za ten den. A no, lidi, ona prostě úžasná. Já právě stříhám tohleto video a zjistila jsem, že to vlastně ještě nemá konec. Jasně, že ne. Takže právě teda pořád ten samý den, už akorát večer, přijela jsem domů teda asi kolem 4:15 asi tak nějak.
Takže tak, teď stříhám tohleto video a chci se s vámi loučit. Tenhle ten týden byl hrozně fajn, hrozně jsem si to užila a do komentářů mi vlastně můžete napsat, co jste dělali vy o podzimních prázdninách. Jo. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like. Můžete mi napsat i teda ten komentář. Mějte se zatím krásně a ahoj.